Pojďte. Jak umí před rychle. Jak to ti napsala zprávu? Nefotil mě. Abyste potom nazvonili. Michal, už se umyl? Jo, jsem umyl. Ach, ty vlastně. Mohla. To už to mám dvoje zas. Já mu to nechám odstřelit, než půjdem do školy. Na penzionu může objednat. Ne, tady půjdu. To bych udělal dostat. Tady musí být ten houbek. Nemusíš. Očkovaný. Ne, tady. Místec bude Už furt. ne, už normálně bere. Dokud bere, tak tam půjdu. Tam to je poštovné. Očkování. Poštovné. Objednat. Jde. Poštovné. Jo. Tady ne, tady u té vody, tady máš ty záchody. Páni si. Pojď to si. A nebo ale tady je hodička. Je to tady. Máš to, finančka. No. Tady, Kino. tady kousek. Ona je tam. Jdu. Jako kdyby šel Pracovat. tam do lékárny, tady. Jo. No, jdeš tam. A tam je polička. Michale, Víš, že se fotme furt. neotřebuj. Víš, že fotme furt. Ty, stane ti mobil. Nepojedu jeta, Michale. Je tady důl, tady by šel tam důle, tam, tak tam máš holičku. A tam jíš, to si můžeš Máš na plotě, no jak máš práce. pracovat. Nebo Čech, nebo, počkej, to není Česko, to je ulice. Michale, Víš, že fotme je furt. Michalku, svoď Milušku. Ty vím, že? On bude, že mi to je tam na tím, že jsme tady doma, tam bych to ne. Tancovat. Já jdu těžky před domů, v září se nechat ostříhat. Holičce. Máš to Jenom konečky, já se nechám bylo lepší. Možná holke tak. No, když pradelky a... Je to potřeba baterku dnes. Tak mám. To není baterka, to baterky. A je mi kuní mám. 60. 70. To ještě můžeš. Tak máš tancovat, jak na opice. Víš, slivku po bazénu? Já jsem ho vypustila. Musím dávat pantůčkové, aby si dělala pro peníze. No. Panty. Michale. A nikdo nepíšte, jo. Já to mám platit. Tak to ne. Co? Volá. Ne, to volá. Míšu, volá tvoje mamka. Co myslíš? Půjčka? 5000, že? Dostaneš, že? 5000. Nemusím splácet. Potom měl půjčku tu půl. Já? To je exekuce. To mám to po tím strýcovi, co mu musel, víš? Kurva, kolik má tam? Má. My jsme měli, já jsem měla strýca.
To byl takový brácha. No. On umřel. Umřel. A on neměl žádný děti. Ne. A to spadlo na nás. A tebě. Jo, na mě a na moje bráchy. No. Máme rozdělený. No. Chápeš? No. Já bych plácala cizí důlí. Michal. Držel to víc. Kozy. Já nevím. On byl zadlužený hodně. Toto sana, Já neposlouchám, jak si to povede, když poslouchám lepší písničky. Jaký? Sexy? Ne, Michal David Povedle. a tak. Anu Zagovu a... Jirku, Milošu Co nenávidím. tam na škole? kokota. Nevím. Nejdi, jo. Mě už nelákám, jak si to povede. Mě už nelákám. Tak tam musíte vjezdit, když tam chodí, ne? Že to opět. Ráno brzo, ráno. 7. Toto sana. Sedm. No. Tak jo, Nevím. Já se Bonky Kolikova optám na dovolené, jestli bude tvoření, protože Jak nevíte. to chybí. to asi nebude, když nechodíte. A teďka kvůli covidu nebylo tvoření. Už není covid, to jste mohli klidně mít přes ty prázdniny. Nebyla pětina tvoření. Jo, on to nebývá? Ne. Aha. Vysané. Tak se to volí přes prázdní, protože době si v září vůbec bude. Ale jako to tvoření, ne? Nebo v listopadu vlastně, no. Zase to podávám. Teraz bude ta zima a jak je chladno, tak ten covid se vrací. Vždycky na zimu. Hajste. Michal si myslí, Moja, to nebaví. mě taky to nebaví. Nebo se naše škola. Už se dočkáš. Já teď říkám, že neběž do školy, no prosím. Že? Tam musíme nakoupit. Ne, zítra. Do školy už nakupovat. Všechno mu to musím To bude asi nechat. nachystat a Čvaku. a podat. Ale rychle nepíšu pomalu. Ty jsi to naučila. Otáně. Od rána do oběčela jsi na Facebooku. Ne, nejsou to na Facebooku. Si furt. Nejsou teď no, Víte, pohled, tam ty Dívej. U tebe ne, ty nemáš internet. Tam hitá. To je jejich pes. Nevěřím. To byla Ličmana. Počkej, To poslouchej, je. co? To je u nich. Ale kdo to je, se ptám. Ten pes, Ne ten kluk? to je lidský přítel, ten vyvolí. Aha. Možná na moc. Šeli na Petra. Je zlej? Záví. Ne, záleží. Čuně. No a to teď se pekla, no bože. Záví. A stala se. No a co? Já jsem se pekla. Rumpe. Ježíš má Míšo. Takže chodíš, že ty si chodí, Michale. A proč mi ješ trošku? Šagý? Tak ty taky nejsi moc vyžranej. No. A na co být tlustej? By se potom těžko by se mu dýchalo, potom by se nemohl pohybovat, já jsem radši, že je takovej. A ne, Už jsem měl, kolik jste by jsem jednal, že? jak bečka. A je šlapá viděl. Se pokladínská třicka, čuně. No. Ježíš Míšo, já jsem to vždycky pustil jako písničku nepustím. Jednou šli, protože a ty to oběd.
Jo, půjdem. Ježiš, co jsi udělal? To mě chodí v takových cích. To, víš co? Až na tak mi to posáhnu, ne? Ne, bych má to vypadá. Aj Petr. Chudobě, přišel tím netělitelný psi. Lepší, lepší. No. Já to nejsou vůbec. Mě to nebyly. Já jsem na TikToku, takže mi to je jedno. Alebo na YouTube. Pořád furt. Vypad si dítě hned. Zdučí je tebě. Ježišmaja. A fotky pojedu, počkej. No. Jo, já žiju taky. Počkej, já žiju No, taky. sice. Počkej, já žiju taky. Tak. Musíme stát, to jsou hodina. Musíme stát, smíš. Jo, co páš. Já budu čekat ještě na to, protože jste mi dáš. To by jaký na 11:01. Ne, nepůjdu. Nepískej. Takže Petr si to bude sám tady a já skoro 9. jo? Jo? Já nemůžu dát. Co to je za vás? Nevím. To skoro se ho skvěl. Co vám dál? To jsou to pouky, Peťo. Takže mi to chce udělat. Já mi to chce udělat. Co zázej? To piču, co to je kokote? Já jdu pěšky, to jsem pěšky, ten kousek. Tam půjdu autobusem, že jo? Dál. Nic. Tam je zase. Tam není. Tam je zase. Doufám, že se vám usne. Protože myslím, že je opravdu láskyplný a pečující člověk. Doufám, že najde někoho, V odlehlé oblasti pohoří a ta příroda už je skoro pohodila. Jsou zarostlé, už jsou delší čas a už nějakou dobu se nepoužívají. Když půjdeme, najdeme další kusy skládkačky. Zbytky z nich. Kdysi bývaly v řadě a nikdo je rozházel. Skoro jako domy. Opadaly ve zvláštních tvarech. které vidíme na tocích v Pensylvánii. Ale jestli je to vina nás, Já se nezáte.